Lodyha, lodyha, lodyha. Popokáte Petra, co? Vážení televizní diváci, zdravím vás už našeho velkoprojekčního plátna. Mám pro vás milé překvapení. Dneska jsme se rozhodli v našem táboře Aldebaran přivítat veleváženého a veleslavného hosta, mistra showbiznisu Mojmíra Větveho. Ale je mi záhadou, kde tak dlouho je. Vždyť je tak dochvilný. Auto háji. Zdíče epileptika. Spocený jsem jak Kunta Kinte na poli. A ještě kšef za 3,5, no to je výborný. Kam jdeš, ty vole? Já tady mám dneska vystoupení, tady mám angažmá dneska. A kdo se, že jsi tady takhle vyskakuje? Prosím, Mojmír Větev, máte mě snad na seznamu. Větev, Větev, tady ale žádná Větev není. Prosím, jaká Větev? Jaká Větev? Mojmír Větev! Mojmír Větev, umělec, herec! Mojmír, co to děláte? Mojmír Větev! Mojmír Větev, prostě, co tohle si dovolujete na mě? Já vám ještě ukážu! Já vám ukážu! A já se tam dostanu! Lodyha, lodyha, lodyha! Akce! Vážení diváci, nedokážu si vysvětlit zdržení, které právě nastalo. Mojmír je tak dochvilný, ale když máme chvilku času, povím vám jednu příhodu z Mojmírova života. Když byl velký Mojmír malý, jeho sestra ho hrozně ráda oblékala do jejich vlastních šatů. Tím se dostal Mojmír k modelingu a posléze dále do světa showbiznesu. To je zase špíny z toho nádobí. Vážení přátelé, hlásím se vám z posledního vstupu. Mojmír Větev bohužel nepřijel a slunko zapadá.